Vážení diváci, vítejte u nového dnešního videa. Z e-shopu Parkside, pardon, Lidl jsem si tady objednal takovou zajímavou brusku plus sedm náhradních brusných kotoučků. A musím se, že se to sám podělím, takže pojďme rozbalovat. V první řadě, co bych asi tady rozbalil, jsou brusné papíry. Vzájemně to z 80, 120, 180. Já jsem ani nekoukal v podstatě, kolik tam toho je, nečekal jsem tomu nic, tak se podíváme rovnou, co nás tam čeká, protože sám jsem zvědavý. Jo, takže brusné kotouče, 180. 180, to je několikrát, takže jako super, je toho centimetr kotoučů bych to nazval, takže je docela dobrý. Tady jsou asi tři brusné pásy, takže to si myslím, že nějaký čas nám vydrží. A teď je na čase představit si tuhle holku, na tu se hrozně těším. Teď tady to moje rozsáhlý návod, docela hustá knížka se dá říct. Dáme velký díl. Papír máme tady takovouhle podložku. Plus nějaký dorazový šroubek k tomu. To bude určitě patřit k tomu. Tak, pan to nám jak se přikládá, super, co to je? Tak a teď to hlavní, kvůli čemu jsme tu? Ještě ne, ještě tady jeden doraz. Pojď. Co to váží? To náhračička to není. Vypadá to docela poctivě. Tu máme další nějaký plech a opět imbusy a dva šroubky. Kotoučová a pásová bruska PBTS370B2. Příkon motoru má 372 W. Struhuba možná to bude málo, ale snad ne. Průměr kotouče 150 mm. Otáčky kotouče jsou 2280 otáček za minutu. Brusný pás má rozměr 915 x 100 mm a rychlost brusného pásu je 7,5 metru za sekundu. Rozměry stolu jsou 225 x 160 mm, šikmá poloha stolu 0 stupňů až minus 45 stupňů a hmotnost přibližně 11,5 kg. Složení té brusky je velice jednoduché, ani jsem to netočil. Přidělání stolu tady tím červeným šroubem z boku. Tady jsou dva šroubky imbusy zezadu, k tomu byly ty přiložené šrouby a přiložený imbusový klíč. Je to všechno úplně v pohodě, jednoduchý. Zeleným se to pouští. Červeně vypíná. A nám ty nebrání nic v tom, aby jsme si něco obrousili. Máme tady naši kombinovanou brusku na stole. Vyzkoušíme si nějaký testy, co bychom s tím mohli vyzkoušet. Já už jsem s tím něco nabrousil, takže to v ruce mám. Určitě vyzkoušíme uhly, jestli jsou přesný na těch stupnicích a vyzkoušíme, jak rychle to brousí. Takže my tady máme stůl nastavitelný, na něm si můžeme nastavit. Jo, stupnici máme, tady zadu je stupnice, já vám to ukážu na kameru, abyste mi věřili. No, to tam je vidět, tady zadu je stupnice. Takže my si tam nastavíme, já to taky potřebuji vidět 0 stupňů, jo. Zase bez nějaký aretace necvaká nám, to musíme prostě, jak já říkám, na oko. Tak, tady máme 0. Tady na té stupnici máme též 0. Snad to tam je vidět.
obyčejný úhelník. No. Tak, tady úplně nulu nemáme. Tady byť jsme na nule, tak tady nám to ujíždí. Tak, teď jsme kolmí. Teď jsme kolmí. A máme nastaveno jeden stupeň, takže nám to o jeden stupeň nesedí. Když si to dáme takhle, tak... No, opět by to mohlo být trošku lepší. Ono to je měkké, jo? Trošku to pruží, takže... Ale já si myslím, že když ten stůl lehce přizvedneme, že se nic nestane. No. Teď bych řekl, že jsme správně a máme to opět takový stupeň pod nulou ještě. Jsme jakoby na konci stupnici a jsme milimetřík pod tím. Jo, tak, ale stroj teď je seřízený na nulu, takže jak říkám, u těchto hlavních strojů asi člověk nemůže úplně tomu věřit a musí si to prostě přeměřit, tak jak se s tím zžít. Prostě není to stoprocentně přesný. Takže tady máme prkínko. A mohli bychom si tam udělat třeba risku a zjistit, za jak rychle to zbrousí půl centimetra. Takovýhle test si myslím, že by mohl mít pro diváka význam. Tak, máme tady odměřeno půl centimetru, alias 5 mm. Jdeme zjistit, za jak rychle to zbrousíme. Tak. Ještě ať je to rovně. Tak. Jsme přímo na rysce. Máme to 90 stupňů. No, tady moc ne, tady to máme, nám to trošku ujelo. Ale byl to spíš takový narychlo zbroušení. No, takový moc takhle je, tady ne. Myslím si, že to brousí docela dobře, akorát, že pás už není novej. Na pásu už jsme něco brousili, včetně železa, takže není to úplně test s novým pásem. Nicméně si myslím, že zase o tolik lepší to taky nebude, takže... Takže tak. Tak, teď si můžeme vyzkoušet, jak to bude brousit kolmo, když trochu ještě přitlačíme tady. Já bych vyzkoušel, zkusíme to ubrousit ještě kus na takhle seřízeným tým lavici nebo podložce, jestli dokážeme docílit toho, že to budeme mít zbroušené rovně. To by se mohli jako jeden test udělat. Zbroušeno jest. Myslím si, že je docela dobrý. No. Takhle taky. Jo, já myslím, že je dobrý. Že se tomu dá věřit. Tady by to možná mohlo být trošičku lepší, ale o půl stupínku jeme tomu. No.
Takže můžeme si zkusit obrousit pod nějakými úhly. Zkusíme tady nastavit 20 stupňů. Já vím, že o jeden stupeň nám to letí, tak dám 21. Ale budu očekávat 20. Tak. Co se kolmosti týče, za mě je dobrý, nedá se vytknout nic. Tak a teď, jestli jsme trefili těch 20 stupňů při nastavených 21 stupních. Ne. Máme tam 69. 69,5 stupně, takže o půl stupně nám to letí. Jo, a my bychom potřebovali mít no, 70. Takže možná, kdybych nastavil o trochu míň, no, o ten půl stupeň míň, tak by to bylo dobrý. No, a ještě můžeme zkusit tu druhou lavici, nebo abych to nastavení tý, ne tohoto vodítka, ale té lavice. Takže já si to vrátím zpátky na ten jeden stupeň, abych měl tu nulu, jak to bylo předtím. Tak. A nastavíme si na tom stole 20 stupňů. Respektive zase ne úplně 20. Protože víme, že o nějaký ten milimetr nám to letí, tak si nastavíme nějakých 19, dejme tomu 15, 20 minut, takhle. Takže máme nastavených 19 teď. Tak. No, 19 stupňů, tady bude 0. Dáme si to takhle blíž. Zkusíme to zase tady nějak jako zbrousit trošku. Tuhle stranu dám si tam nějaký náběh. Úplně se mu spálilo. Prohří se nám z toho. Tak. A tady jsme dokonce míň ještě. Tady jsme nějakých 68 stupňů, takže 22 stupňů, 2 stupně nám to ujelo. A my jsme dali míň ještě, my jsme dali, myslím si, že 19 stupňů, pač, jo, my jsme nastavili 19, takže 10, dá se, že o 3 stupně nám to teď ujelo. Ano, máme nastavených 19. Takže jste to viděli, takže tahle to je přesný, tahle to je rychlý. Já zase jako si myslím, že špatný stroj to úplně není, prostě chce to doladit, chce to si to na to zvyknout. Na druhou stranu tahle přesně brousit, já úplně nevím, jak je to potřeba, člověk si to spíš přesně nařeže, pak to jenom zbrousí. Na nějaký, kdybych o tom chtěl rovnat nějaký špatně zařízlý dřeva, úplně nevím, jestli by to bylo dobrý. Přijde mi, že ten směrek na tom odchází docela rychle, takže ho bude velká spotřeba. Ale co se týče výkonu, spokojenost, myslím si, že super. Co bych vytknul, je malý tady ten kotouč. Ten mohl být fakt jako větší. Určitě by se zase rozšířilo využití té pily, no té pily, pardon, té brusky. Takže to vidím jako takovej neduch, malý kotouč a ta přesnost, ta by mohla být podle mě prostě lepší. Je to taky fakt hodně hobby, tady je trošičku vůle, no trošičku víc. A tyto stupnice vzadu je taková jako úplně, ne úplně přesná, jo, takže tak. Ale jedná se opravdu o hobby stroj, za super peníze zase. Zase toho člověka, který tohle nemá, posune zase někam dál
A pokud jste nějaký příležitostný kutil, asi nemá pro vás cenu zase nějaký stroj za více peněz. Takže to je můj názor na tu mašinu. Z tohohle videa to bude všechno. Mějte se hezky a u nějakého dalšího videa zase někdy ahoj.